Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík. A já ho tady vítám, pane docente, přeji krásný dobrý večer. Dobrý večer všem ve spolek. Tak my se tedy vždycky setkáváme na vlnách Svobodného rádia, když potřebujeme nějakou vaši analýzu. Teď tady máme za sebou první kolo prezidentských voleb. A já jsem tedy dával hlas Jardovi Baštovi, i když jsem předpokládal v duchu, že to nebude stačit. Navíc jsem měl informace o tom, že ta firma, co to počítala, ta Hewitt Packard, napojená na americký Exxon, který tak zmanipuloval volby Trumpa a Bidena, takže mají naplánované druhé kolo Nerudová Pavel. A Babiš jim do toho hodil vidle tím, že získal asi tolik hlasů, že ho nemohli z toho vyřadit. Jak byste se vykoukal, pane docente, na to proběhlé první kolo voleb a co to bude pro nás znamenat? Zkrátka si budeme povídat o těch volbách a o tom, jaké bude druhé kolo. No, je to trochu nevděčné téma. Já jsem ve svém prostředí respektoval to, co jsem říkal v minulém pořadu. Ano, já si pamatuju. Že hlas jistotu, aby druhé kolo vůbec mělo smysl a kdo fandí Baštovi, což asi byl nejlepší kandidát, tak ať ho buď volí, nebo ať si hodí korunou, když bude mít dilema. Skutečně tak někteří udělali, by to udělali přímo, nebo si v rodině řekli, že někteří budou volit Baštu a někteří Babiše, u nás to tak proběhlo, takže já jsem v tomto smyslu jednak dodržel to, co jsem říkal a jednak jsem si mohl uvěřit v praxi, že to funguje. Překvapilo mě tedy, že Bašta dostal méně hlasů, než jsem očekával. Já jsem viděl, že je nereálné, aby postoupil do druhého kola, to myslím, že všichni tak vyhodnocovali. Ale dostal méně hlasů, což znamená určitý problém i pro SPD. Já si to vysvětluji tím, že většině lidí začíná docházet, že jde do hodně tuhého a volila ze stejných důvodů na jistotu právě Babiše a to i těch, kteří budou jinak volit v normálních volbách SPD. Já je chápu, že jo, protože aby někdo posílal naše kluky jako kanonen futr, tak to opravdu ne. To je opravdu nebezpečné, to nebezpečí je velmi aktuální. Teďka běhá údajný tweet Petra Pavla k tomu, že Ukrajina má dost techniky, ale má málo lidí a že se na tom budeme muset podílet. Nevím, jestli to není fake, nevím, jestli to není falzum. Nedokážu to zatím ověřit, přestože se to snažím si ověřit, ale to nebezpečí tady z jeho strany každopádně existuje, protože je to slouha globální moci. Mimo jiné měl jsem takovou zajímavý zážitek, že v té volební místnosti, která je v centru Prahy, byl televizní štáb, a dělal i položil otázku i našemu sousedovi, od kterého bych to nečekal, koho volil. A on řekl, volil jsem Jaroslava Baštu a když se ho zeptali, proč, tak řekl, protože není v Aspen institutu. Mě to velmi pobavilo. A to byla pravda. Způsobem, no samozřejmě, ale že člověk, od kterého bych to neřekl, tak takhle uvažoval velmi, velmi, velmi jednoduše přímočaře. Samozřejmě otázka je, jaké šance má Babiš, ale zase bych to neviděl tak špatně do druhého kola, protože jsou nejméně tři odlišnosti mezi Petrem Pavlem a jím. Na Babiše se snažili 10 let vytáhnout, že by někoho konkrétního udal. Nepodařilo se to. Nikdo se k tomu nepřihlásil. Čili to, že by spolupracoval ze státní bezpečností, jedno jak pro který druh státní bezpečnosti to byl, tak aby někoho udával, tak asi se nedá doložit a je to velmi málo pravděpodobné. Zatímco v případě druhého kandidáta je to doloženo z několika stran, ti lidé se podepsali, doložili to materiály a podle mě základní rozdíl je, jestli někdo osobně bez svůj vlastní prospěch někoho poškodil takovouto spolupraci. Druhá věc je, že i když Babiš je vydíratelný i po tom osvobozujícím rozsudku,
tak přece jenom není patrně náhodné, že mediální mainstream proti němu tak ostře jede nevybíravě. Ten dvojí metr je tam zcela zjevný, takže to je druhý důvod, proč ho volit. Třetí důvod je, že je přece jenom národohospodář. To já považuji za strašně důležité. On se osvědčil, známe ho, můžeme vidět, co od něj očekává. Víme také, kdy může selhat, ale přece jenom rozumí ekonomice té země a ví, jak může ekonomika fungovat, což je z hlediska prezidenta strašně důležité, protože on jmenuje bankovní radu postupně s odstupem času, ale o to déle potom ta bankovní rada, kterou jmenuje, působí a bude to v těch podmínkách, kdy půjdeme do turbulenci v oblasti finančního světa a patrně i ekonomik jednotlivých zemí, tak to považuji za strašně důležité, aby tam byl někdo, kdo bude byť i samozřejmě ne úplně spolehlivý, ale nějakým způsobem hájit české národní zájmy. Jo? Takže takhle to nějak vidím. Pokud se týká Nerudové, já ji považuji za nejhoršího kandidáta, který byl. Znovu říkám, to, že v podstatě kupčila s doktorskými tituly, to je horší, než když někdo tu práci opíše. A v Německu jak ministryně školství, tak i nejoblíbenější ministr tehdy, ministr obrany, dokonce mladý člověk, když se zjistilo, že části jejich práce jsou opsané, okamžitě odstoupili. Tady tohle se vědělo a přesto ona měla drzost jít kandidovat do voleb na prezidenta, jak by podepisovala profesorské tituly, jakou autoritu by měla v akademické obci. Jo, to je šílené a to, že ji podporovala globální moc a podporovala ji vehementně, tak je doložitelné a také podle toho si musíme udělat představu, s kým máme co dočinění. A na poslední ještě pikantnostka, to, že Středula podpoří Nerudovou, to svědčí o tom, kdo je v čele odboru. Je to něco naprosto perverzního. A to, že Nerudová nyní podporuje Petra Pavla, tak to je to, co může stát Petra Pavla prezidentský mandát. A v podstatě Středula podporou Nerudové, jako bych řekl vystavením směnky Biankošeku, tak v podstatě podporuje také Petra Pavla. Kam tam to až dopracovalo vedení současných odborů? Dvě věci bych se chtěl zeptat. Je tam ozvěna, nemáš tam puštěný nahlas od poslech? Nemám, opravdu nemám. Že tam je, no už se to ztratilo, už se to ztratilo. Dvě věci. Už přestala osvěta? Už to přestalo, no už to přestala ta ozvěna. Doufám, že si to potom poslechnou, alespoň ze záznamu. No ano, jistě my to dáváme na záznam, takže to budou slyšet. Dvě věci. Co se týče, já jsem slyšel už předtím z docela odborných kruhů, znáte ho taky, toho člověka, který mi to říkal, nebudu ho tady jmenovat, ale velmi dobře ho znáte, tak jsem slyšel, že předem byli určený dva kandidáti, kteří tou globální moci, kteří měli být ve druhém kole, aby tam bylo jedno, kdo vyhraje, a to Nerudová a Pavel. Byl tam jeden malý rozdíl, jak jsem se dozvěděl. Zatímco Nerudovou podporovali Serešovi globalisté, tak Pavla podporovali američtí a naťáčtí globalisté, protože to je jejich člověk. On, když byl v té vysoké funkci v NATO, tak tam v podstatě dělal jenom přikyvovače, protože oni mu nevěřili a byl pod neustálým dohledem amerických tajných služeb, protože on, jak víme, na něj jsou zápisy i u GRU a takže takhle. Nicméně paní Nerudová, jak jste říkal, neskutečná drzost, a ona si to podle mě prohrála tím, jak ona byla skutečně nejslabší. Na otázky, co se týče těch globálních a geopolitických záležitostí, tak ta ženská vůbec nevěděla, o co se jedná. Byl to přesně ten případ, jako byla Čaputová. Vsadili na červený sáčko, blondětou hlavu a naprostou poslušnost. A vyrobeného rektora. Všimněte si, kolik ano. rektorů je vyrobeno a jsou to lidé z opravdu velmi omezeného horizontu vnímání reality. Teď jsem to řekl velmi slušně. Ano. A samozřejmě všichni jsou členy Aspen institutu. Přesně jo? Tak. Včetně pana Středuly. A druhá, teďka ta druhá poznámka k panu Středulovi. Domníváte se, že odboráři po tom jeho vystoupení
po tom zjištění veřejném, že je taky člen Aspen institutu, že ho ještě v té funkci nechají, anebo že se ti odboráři zbouří, že takového člověka ve svém středu nechtějí. Oni ho platí, on je živý nebo živen z příspěvků odborářů. A mít takového člověka v čele, který podpoří vládu, která jde proti ním, tak to by museli být hlupáci, aby ho tam nechali. Co myslíte, by ustojí si to svůj předsednický křeslo nebo ho vypráskají bičem? Já to řeknu jenom ze svého hlediska. Mně bylo už podezřelé to, že na té velmi ubohé demonstraci, kterou svolali odbory, kde vystoupili Středula, tak tam ani jednou nezaznělo to, že když nepřistoupíte na naše požadavky, nebo aspoň na některé z nich, nebo aspoň o nich nezačnete jednat, když si zkrátka s nimi vytřete to, tak budeme požadovat demisi vlády. Tak ani to tam nezaznělo. A samozřejmě vláda si s těmi požadavky vytřela a odbory k tomu nic nepoznamenali. Podle mě pod Střelovým vedením jsou odbory v hlubokém rozkladu, přestávají vůbec si plnit své základní funkce a budou tady tuhle problematiku muset nějak řešit. Mimo jiné na té demonstraci, na které jsem byl na Václaváku, tehdy nezaznělo ani jednou téma stability penzijního systému tak, aby se neporušil ten mezigenerační závazek, my jsme platili, tak máme zase nárok, aby byly placeny naše důchody. Tam je jedna taková věc, proti které se postavil dokonce Jurečka, to už je jako o něčem svědčí, posluchači možná si toho nevšimli, ale mimo jiné téma penzi bude velmi důležité, tak tam nějaký chytrák navrhoval, aby tentokrát nebyly valorizovány penze podle inflace, ale aby byly podle mezd, že i odboráři, teda i penzisté se musí podílet na tom průšvihu, který mimo jiné samozřejmě víme, kdo ho zavinil. Je to velká lumpárna, protože penze můžeme valorizovat dvojím způsobem. Buď podle inflace, což je pro penzisty méně výhodné, nebo, a tak to, tomu je dneska, nebo podle průměrné mzdy. Tak to bohužel není, protože v tom případě dlouhodobě průměrná mzda roste, reálná průměrná mzda roste a vlastně by to byl určitý výnos z těch aktiv fiktivních v tom penzijním systému, jo? Aby ten úsporový účet, kterým ten průběžný systém v určitém slova smyslu je, tak aby i něco vynášel. Budiš. Ale to, aby se vzal jednoroční pokles reálných mest za základ valorizace je super lumpárna. Bylo by to možné, kdyby se vzal pětiletý klouzavý průměr. To by dostali důchodci dokonce víc, než dostali teďka. Co oni dostali vlastně? Oni dostali 800, ale vzalo se jim 5000 korun inflací. Ano. Jo? To, co ta vláda připustila. Moc bych se tím nechválil na jejím místě. Ostatně ne náhodou je současný premiér nejméně oblíbeným premiérem ve všech zemích Evropy. A to byl v čele předsednictví Evropské unie. Chápete, jak nekvalifikované a protinárodní síly nastoupily v podobě této vlády. To je něco, co naše země nezažila doposud. Ještě bych měl jednu otázku, co se týče těch odborářů. Já jsem na té demonstraci nebyl samozřejmě, protože já už na demonstrace nechodím. Taky z hlediska toho, že nerad jezdím do Prahy a z hlediska taky už pohodlnosti ve stáří. Ale já jsem to sledoval na tom přímém přenosu v televizi a internetu a čekal jsem, kdy tam zazní nejenom to, co jste říkal vy, ale nezaznělo tam ani největší zbraň všech odborářů na světě v celé země, na celé země kouli. A to je hrozba generální stávkou. Já si pamatuji v 89. roce, že se to všechno mlelo ze začátku a zlomilo se to, naprosto se to zlomilo, když odbory tehdy vyhlásili generální stávku a celý stát přestal pracovat. A tady se o tom, aspoň já to neslyšel, proto se vás ptám, jestli jste náhodou tam něco takového nezaslechl. Nic takového tam nebylo, říkám, nebyla tam ani hrozba, že by použili tento nástroj v případě, že si vláda z jejich požadavky vytře zadek. Jo.
Ano, je to... Že to bylo naprosté selhání odboru. Lidé odcházeli zklamaní, reptali na to, co tam odbory předvedly. Já si pamatuju na poslední úspěšnou, ale to byl ještě v čele odboru Falber, myslím. Ne, už to nebyl, To už byl Falber uklizený v Europarlamentu. Jak se jmenoval ten odborář, který potom byl taky v parlamentu. A jak tam, no, v Senátu. Nebo v Senátu. A jak tam byl na Václaváku 130 tisíc. Tam bylo 130 tisíc lidí a bylo to velmi dobré a on si to potom zapletal nebo tak nějak zatloukal. On si to potom pohnojil tím, že po té demonstraci ho tam vyfotili, jak je na pivu s Kalouskem. Tak, teď nám pan docent vypadl, já mu zavolám znovu. Tak je to offline. No tak to je zajímavé, to jsem si chválil, jak nám jde ten Skype dobře, tak ono se nám to teďka ukázalo, že to tak není. Tak. Slyšíme se. Mě to chvilku vypadlo a pak už jsem slyšel a vy jste v tu chvíli to odpojil. To nevadí, hlavně se slyšíme. Dobře, já jsem to asi přechválil. Jo, Štěch se jmenoval, ten odborář, ale to, abych mu nevyčítal, že šel si sednout s Kalouskem, ono i tahle forma rozhovoru může vést k prosazení některých požadavků. Jo, to, na to bych zase nic tak difamujícího neviděl. Tam je vždycky potřeba posuzovat podle toho, co je oficiálně doloženo, a to, že ty odbory pod tím středovým vedením selhaly, tak to je, myslím, dostatečně zřejmé. A vlastně Středula tím, že podpořil Nerudovou, tak podporuje i Pavla. No, přesně tak. Ale ještě k tomu Jardovi Baštovi. Já jsem požádal už předtím, hned po volbách a znova včera, naše posluchače, kteří byli u volebních komisí, a už předtím jsem je žádal, ať si to ofotěj, ať si to zjistěj, jak to dopadlo. A dneska mi docházely na základě včerejší výzvy první odezvy a dokonce se objevily za prvé teda informace o tom, že tam byly překvapivě, bylo to z menších okrsků, pravda, z menších okrsků, které se dají lehce zkontrolovat, že tam byly překvapení, jak málo lidí Jaroslava Baštu volilo a na rozdíl od parlamentních voleb, kde tam SPD volilo mnohem víc lidí. A na druhou stranu se tam staly, zatím jsem se dozvěděl o čtyřech případech, kdy mi ti naši posluchači z těch komisí okrskových psali, že tam byly rozdíly v hlasech pro Jaroslava Baštu mezi tím, co oni si ofotili a zjistili, a tím, co se objevilo později na tom internetu. Jo, takže tam ty rozdíly byly. V jednom případě mi konkrétně řekl ten pán člen, že tam bylo původně 17 hlasů pro Jaroslava Baštu, bylo to, říká, malý venkovský okrsek, ale v tom konečném výsledku bylo 11 hlasů, jenom o 5 hlasů zkrátka se tam objevilo míň. Tak buď byli vyřazeni, nebo byly úmyslně znehodnoceny ty hlasy, anebo to udělá ten počítací program, nebo jak si to vysvětlit, pane docente? No to je, o tom můžu jenom spekulovat. Každopádně nechápu, proč se to počítá přes Ameriku, když udělat součty, na to stačí velmi jednoduchý software vlastní naší výroby, který je možné kdykoliv prověřit, jak ty mezi součty probíhaly. Jo, to je, samo o sobě to je velmi, velmi podezřelé, že to děláme takovýmhle způsobem, ale tady chtěl říct jednu věc. Tam já bych nechápal motiv. Bašta opravdu neměl šanci, i kdyby byly volby hodně cinknuté, tak neměl šanci se do druhého kola dostat. Spíš mě překvapuje jiná věc, ta neúplně korektní reakce, nebo nelogická. Já, Bašta je můj kamarád, doufám, že ne po té, co řeknu tohle, tak nepřestaneme být kamarádi, ale přece když dostal Bašta, zatímco Babiš se chlubil, že dostal podstatně více hlasů, než dostalo ANO v minulých volbách, a je to pravda, tak Bašta dostal méně hlasů než SPD v minulých volbách, a to výrazně, a to i v malých obcích. Tak přece musím vyhodnotit racionálně, proč tomu tak asi bylo, a
udělat znouzecnost, ale ne, spíš říct věc, která to vysvětluje. Že lidé zkrátka volili na jistotu, protože racionálně předpokládali, že hlavní boj se odehraje ve druhém kole. A ta volba na jistotu byla, že i do budoucna budou volit SPD, ale v té volbě na jistotu se chovali poměrně logicky. Kdyby toto Bašta řekl, tak posílí pozici SPD. Spousta lidí to pochopí, bude to považovat za logické vysvětlení, takhle hrozí pro SPD určitá rizika. Tady tímhle ne, tou neúplně špatnou reakcí a tím nápadem s házením bílého lístku, tím velmi může ublížit i SPD. Jo? Já doufám, že SPD to stanovisko zkoriguje trochu. Ano, já tady můžu odpovědně prohlásit, že jsem před volbami tvrdil, že nebudu volit ve druhém kole Aspen Institute, protože jsem věděl, že se do druhého kola dostanou Aspen instituťáci. Nicméně jsem přehodnotil svůj postoj. V případě, kdyby se do druhého kola dostala Nerudová a Pavel, tak bych k volbám nešel, protože bych neměl koho volit. To bych volil jednoho většího hajza než druhého. Ale teď jsem přehodnotil a ke druhému kolu půjdu a budu volit Babiše, a to ze dvou důvodů. Za prvé, protože se obávám, to, co jste říkal, že generál Pavel je voják vycvičených zabíjení, zradil jednou, zradí po druhé, zradí po každé a není vyloučeno, že on by jako prezident a nejvyšší vrchní velitel armády mohl dělat kroky k tomu nás zatáhnout do té války na Ukrajině, protože to je proxy válka. No tam odvádět naše brance, přestože nemáme základní vojenskou službu. A patrně by prvně to odnesli ty ročníky, které už mají základní výcvik. A to je ale velmi rychle by následovali ty, kteří by dostali rychlokvašky rychlo kurzy a dostali by takové tu turbo vojenskou základní službu, jak je to moderní říkat, a šli by jako kanonem futr. To se může velmi snadno stát. A já teda nevím, jestli ten jeho tweet je pravdivý nebo ne, teď to s pomocí více cest ověřuji, protože nechci naletět samozřejmě, toto je příliš citlivé. Já jsem ten tweet včera četl v novinách, protože jsem ho dostal také, až bylo tam uvedeno, že to napsal na svým Twitteru. Tak já taky nevím, jestli to je řekne on, nebo jestli to neřekl on, nicméně. A na jakých novinách to bylo? Cože? To není... Já jsem to dostal mailem od někoho přeposlaný. A kde to bylo? Bylo to, že to je výpis z jeho Twitteru. Jo? Ale zdroj tam nebyl samozřejmě. Ale co jsem slyšel na vlastní uši? Před časem ještě, na začátku toho konfliktu loni, pomalu to bude rok, že on jednou prohlásil, že by on se zamýšlel nad tím, kdyby měl tu možnost použít vůči Ruské federaci červené tlačítko. A to mě stačilo. To řekl na vlastní uši, to jsem slyšel v jeho vystoupení jednom. No, já si taky myslím, že až příliš mockrát se zaprodal a příliš snadno. A druhý důvod, proč jsem říkal, že půjdu volit Babiše, i když je v Aspen Institutu, a jak psali některý posluchači, já ho tam nenašel, no, on se totiž tam objevil, včetně fotografie, a když se zvedl vlnu nevole, tak se nechal vymazat, ale je součástí, protože z Aspen Institutu se nedá vystoupit, jakmile se tam člověk upíše, tak tam je na furt, a já ten jeho původní záznam mám uložený v archivu, takže to je doložitelné eventuálně. Ale to je moje otázka pro vás, pane docente. Vy jste ekonom. Babiš je největším zaměstnavatelem, českým zaměstnavatelem našich českých lidí. Já jsem někde četl, že zaměstnává asi 60 tisíc lidí v tom svém impériu. On měl a má za zájem na tom, aby Česká republika natolik prosperovala, aby lidi utráceli v jeho impériu peníze, aby vydělával. Když to tomu Pavlovi je to vyloženě uzádele, abych tak řekl, je mu to jedno. A tak si myslím, že Babiš bude dál dělat onoho tanečníka mezi vejci, aby na jedné straně nenaštval příliš Brusel a Američany a na druhé straně, aby pro Čechy zachoval jakous takous prosperitu. Může to tak být?
A nebo se taky mýlím? Ne, já myslím, že to tak bude. V něm nepochybně jsou i určité baťovské motivy a baťovské strategické prvky myšlení. Já jsem byl na té jeho poměrně velmi otevřené besedě ve Slovenském domě a tam jsem mu tehdy položil otázku, velmi otevřeně odpovídal na spoustu otázek. Já jsem někde v polovině těch dotazů mu položil otázku, protože on řekl, že za hlavní příčinu toho, proč ANO nevyhrálo volby tak, aby mohlo sestavit vládu, tak bylo to, že měli tu smůlu, že to dělali v době koronaviru a to každopádně žádné vládě nepřidá na popularitě. Já jsem řekl, že ne, že si myslím, že ten zlomový okamžik nastal jeho nešťastným vystoupením v kauze Vrbětice. Je to někde, když si někdo dá beseda Babiš, Slovenský dům, tak si ten celý záznam té diskuze stáhne. A ta odpověď byla velmi zajímavá, zase velmi otevřená. A on říkal, že si nedovedl představit, použil minulý čas, že by mu šéf zpravodajské služby BIS lhal do očí. To je zajímavý docela. To je zajímavá odpověď, ano. Ano, to je velmi zajímavá odpověď. Do dneška jsme mimo jiné se nedočetli a nedozvěděli o tom, že by se tento případ dostal před soud. No, já to nazývám, že to je velká vrbětická lež. Z řady důvodů, jo, těch důvodů, proč ta verze, které Babiš podlehl, není pravdivá, tak je dostatek. Tak teďka je tady důležitá otázka. Pane docente, domníváte se, že to druhé kolo, já znovu apeluji na všechny naše posluchače, v rámci toho, abychom se nedostali do válečného konfliktu, protože to nikdo z nás nedovede představit, co to je za hrůzu. Já jsem zrovna dneska viděl video z rozbombardovaného nějaké obce na té Ukrajině a mrtví tam byli, no hrůza, hrůz. Tak abychom se do toho nedostali, tak je nutné volit Babiše. Ale otázka zní, pane docente, není to už díky Hewitt Packard předem dáno tak, jako to bylo dáno ve Spojených státech při volbě prezidenta? Nebude se historie opakovat? Je to velký nebezpečí, právě proto by lidé měli, kteří budou v komisích, tak by měli si dělat záznamy, kolik. Já vím, že to je absolutně to zakázáno. Já si pamatuju, že v prvních svobodných volbách, a možná byly skutečně svobodné, tak si tam zástupci jednotlivých stran dělali záznamy, kolik volilo kterou stranu a sekretariáty si dělali mezi součty, jo? Což je správný, kvůli tomu tam ti zástupci těch stran jsou. Dneska to mají zakázané, nicméně ono se to těžko dá zakázat a kdyby bylo takových případů víc, tak je potřeba, aby to veřejnost věděla, jaká hra se s ní hraje. Čili jednak ty, co jsou v komisi za jednotlivé strany, tak aby si to zaznamenávali. Jednak ty možnosti manipulace přece jenom jsou omezené, aby rozhodl potom nakonec Praha 6, která bude mít trojnásobně větší počet obyvatel, tak to také není úplně možné, že jo? A potom je potřeba, aby si lidé, kteří chtějí nějak přežít současnou dobu, tak by měli používat rozum. Co říkáte na to, že já jsem se na mainstreamu, na novinkách dočetl, že jsou případy, kdy se pochybilo v těch okrskových volebních komisích, tam se zjistili několik případů, že to pochybilo. Například v jedné komisi tam bylo odevzdáno víc hlasů, než tam vůbec bylo voličům. Jinde zase nehráli počty odevzdaných obálek, počty hlasy a tak dále. Nicméně tam potom napsali, že to výsledky voleb naprosto neovlivní. A já se chci zeptat, co by se stalo v budoucnu, kdyby se nějakým řízením osudu dostal do prezidentské funkce přece jenom Andrej Babiš? Co by následovalo ze strany pětikolky, ze strany ústavního soudu, kde vládne pořád ještě Rychetský, a jak by to potom u nás tady vypadalo?
podobně jako Pětikolka versus prezident Zeman? No, myslím si, že by měla, že by ta situace byla spíše jak za prvního období Zemanovy prezidentury. Jo? Ano. Babiš by byl obratnější manévrovač, nehájil by tak tvrdá stanoviska, ale přece jenom by nesl zodpovědnost určitou za budoucnost naší země. To je můj odhad. Vy jste se tady zmínil o tom, vůči tomu SPD. Já bych jako vstřícný krok vůči svým voličům, protože já mám informace o tom, že nejenom voliči SPD, ale někteří členové, přímo členové SPD, a to zase mám od těch zpětnou vazbu od našich posluchačů, v rámci jistoty, aby se do druhého kola nedostala duo Nerudová Pavel, volili Babiše. Ale nepovažujete za velmi důležité pro budoucnost SPD, aby teď, když nám jde o to, aby se nedostal Pavel do funkce, protože potom už by měli všechno, aby SPD veřejně podpořila a požádala své voliče, aby šli k volbám a hodili to Babišovi? Nepomohlo by jim to mnohem a mnohem víc? Já si myslím, že ano, a dá se to navlíct velmi rozumně. Dá se to navlíct tak, že když se Babiš chlubí tím, že měl víc hlasů než jeho strana, tak by měl někdo kompetentní, asi by to bylo nejlepší, kdyby to byl přímo předseda SPD, říct, no jo, jenomže ty hlasy, které jsi dostal, ty byly od našich členů a jenom proto, že sázeli na jistotu. Jo? Dá se to říct v různých odměnách, dá se to říct tvrději, dá se to říct více konziliantně, ale toto by mělo být řečeno, protože navíc je to pravda. Já také mám od určitých osob a dokonce významnějších osob tady takovouto informaci. A vůbec to těm lidem nevyčítám a nepovažuji to ani za zpronevěření se samotnému SPD tady takovýto postup. Jo? Čili naopak, Okamura by měl říct, Andrej, ty bys nám měl poděkovat, že jsme v tom prvním kole ti umožnili, aby se dostal takovým počtem hlasů do druhého kola. A nebylo by to nepravdivé, nebylo by to nějaké chvastonské, bylo by to popis reálné situace. Ano, pravda. Ono, takhle, já jsem viděl tiskovou konferenci SPD, kde oni zatím se nevyjádřili. Já vím o tom, že Andrej Babiš požádal Tomia Okamuru o soukromou schůzku. Ta se snad uskutečnila a teďka nevím, jestli se tam jednalo o vyslovení nedůvěry vládě a nebo jestli se tam jednalo o druhé kolo voleb. Nicméně jsem viděl na vlastní oči, a je to na internetu, jak Okamura říkal, že SPD nepodpoří kandidáta pětikoalice ve druhém kole. No a kandidát pětikoalice je jasně Pavel. Není to náznak, jak se SPD potom vyjádří? Ano, je to takové, konec konců času ještě je dost. Já předpokládám a jsou optimista, že se zachová vedení SPD racionálně. Já doufám taky, protože já bych to považoval za velmi rozumné a velmi přínosné pro další fungování SPD. Teď otázka, hypotetická otázka. Co by se dělo, jaká by nastala změna od současné situace, kdyby vyhrál Babiš a jaká by byla situace, kdyby vyhrál Pavel? Jak byste to predikoval? No, kdyby vyhrál Babiš, tak by to znamenalo, že by vláda si nemohla dovolit to, co dělá teďka, například likvidovat naše zemědělství tou nesmyslnou platbou z velkých pozemků na dotace malých pozemků. To směřuje k tomu, aby naše zemědělství se stalo nekonkurenceschopné a naše půda byla vykoupena ze zahraničí. To je velmi vážné riziko v současné době, abychom se stali potravinově závislí. To myslím, že by neprošlo tady tohle. A že by naše země přestala, nebo reprezentace naší země přestala rozjíždět takhle ty válečnické aktivity, které stupňují tu situaci a zvyšují nebezpečí jaderné války. I
to, že budou naši, na, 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 naši muži umírat po, na, jako kanonen futr, že budou sloužit v té válce, která není naše válka. Ano, my jsme nedotlačili Putina k té reakci, která byla. A samotná Merkelová řekla, no od počátku jsme to plánovali tak, aby jsme pustili Ukrajinu na Doněck a vynutili zásah ze strany Ruska. Jo, ano, proto jsme podepsali Minsk. Proto jsme lhali, proto jsme byli pokryci, proto jsme byli ti gauneři, kteří podepsali Minské dohody, ale přitom nabádali samotného Zelenského, aby je porušoval a eskaloval tu situaci. Jo? Teď to přece řekla samotná, samotná Merkelová, takže kdo nese zodpovědnost za tu válku? Je to přesně tak. A co by se stalo, kdyby se dostal k moci Pavel? Změnilo by se nějakým způsobem směřování České republiky, tak ona už je jasný, jak to směřuje, ale mně se jedná teďka o to, že prezident je nejvyšším politickým představitelem státu vzhledem k zahraničním vztahům. A na to jsem se původně ptal, možná jsem to špatně formuloval, jestli by se to změnilo, trochu ten vztah obchodnický Babiše a vojenský Pavla. To znamená, jestli by Babiš se snažil jako prezident jednat se všemi státy, se kterými bychom mohli uzavírat oboustranně výhodné obchodní dohody, anebo jestli by držel linii a radši by nechal zdevastovat kompletně český průmysl. No já myslím, že by, byl, že by jak zemědělství, tak průmysl více chránil, a to jak z hlediska zabránění těm nesmyslům, které vláda, která je jenom prostě maňáskovou vládou, jo? To je vláda, která nemá vlastní vůle, nežli máti má, ta její máti je za oceánem. Tak mimo jiné, to mě vždycky fascinovalo na, od Erbena na tom Zlatým kolovratu, že on si vlastně vybral naprosto pitomou ženskou ten král, ještě jí byl fascinovaný. Jo? Jo, ona sama říká, nemám vůle jiné, nežli máti má, no tak si jako, no, tak mě ta vláda někdy připomíná tady tuhle děvenku. A to by se podstatným způsobem změnilo. Nemohla by ta vláda si dělat co, s naším národem, co chce. Pane docente, jaký je váš názor na to, aby se snažil, já vím, že to teďka při té 108. není možné, ale mě osobně jako občana této republiky, ctícího ústavu, tak mě to uráží, a to dlouhodobě, když vláda, jakákoliv vláda, v jakékoliv koalici, třeba 101 hlasem, přijme jakýsi neústavní zákon, prezident to vetuje a tou samou 101 ho ten parlament přehlasuje. Nemělo by se snažit změnit ústavní zákon vzhledem k důstojnosti funkce prezidenta republiky, aby to přehlasování prezidenta bylo alespoň ústavní většinou, to znamená 121 poslanců? No, bylo by to asi lepší, ale těžko to projde, protože to by se řeklo, že máme prezidentský režim a že už takhle se ukázalo, jak ten prezident to dokáže zneužívat, takže v této době to bych nevěděl. Obecně ano, obecně by bylo patrně potřeba posílit, když už nemáme krále, tak aspoň posílit autoritu prezidenta. Tak a teď je otázka na druhou stranu. Nebude se v případě vítězství Babiše, pětikoalice a samozřejmě Senát, který je taky ovládaný jí, snažit odrbat, maximálně odrbat pravomoce prezidenta na to, aby se z něj stal jenom figurka pokládej kladeč věnců? Ano, ale většinou jsou to ústavní zákony, které se jim nemusí podařit tak prohlasovat. To je pravda. Další velmi důležitá otázka. Vy jste člověk analytického myšlení. Pane docente, hypoteticky, Andrej Babiš se stane prezidentem. Ze zákona musí přestat, protože je nadstranickým prezidentem, musí přestat být ve funkci předsedy hnutí ANO. Otázka číslo jedna. Kdo si myslíte, že by tu funkci po něm převzal? A za druhé, co by to se samotným hnutím ANO, mám teďka na mysli 72 poslanců ve sněmovně, udělalo?
Já si myslím, že hnutí ANO je už vnitřně konzistentní, že nepotřebuje být řízeno ručně, může být že nehrozí tomuto hnutí to, co se stalo po odchodu Miloše Zemana ze sociální demokracie. Ono má, jako myslím, že těch osobností je tam poměrně hodně. Já třeba se divím, že Babiš nerozjel tu kampaň volební ještě jinak. Teď přece každý poslanec může navrhnout více kandidátů na prezidenta, mohly být minimálně dva, mohl být Babiš Havlíček, klidně mohl být Babiš, ta jejich ona je profesorka medicíny Adámková, jestli se nepletu, že jo, ta mohla klidně kandidovat taky, aby tam byla žena, nebo případně velmi oblíbený u starších dám, on to je výborný kluk, Radek, že jo, ten... Vondráček. Jo, a případně i ministryně financí, mohlo jich být víc, minimálně tři měly být, aby tam byl Havlíček a jedna žena třeba. A mohli před prvním kolem udělat středolovou fintu, ale tentokrát mnohem poctivější a říct, že z hlediska zkušenosti, vyzrálosti a tak dál, tak podporují i podle toho, jak se vyvíjejí preference, podporují Babiše. A Babiš mohl dostat o 10% víc hlasů a měl by mnohem lepší pozici v druhém kole. Jo? Nevím, proč to Babiš nevyužil tady tuhletu možnost. Nicméně těch osobností je tam, jak jsem uvedl, hodně velmi silných osobností a ta lojalita tam už dneska k té straně jako takové existuje. Já osobně mám nejradši samozřejmě Karla Havlíčka. Dokonce jsem navrhl, aby se na jeho počest přejmenovalo městečko, ve kterém žije, že on žije v Mníšku pod Brdy. Tak mě napadlo, že tak jak Karel Havlíček Borovský má Havlíčku v Brod, ano. Jo, tak Mníšek pod Brdy by se mohl přejmenovat na Havlíčku v Brd. To by mě zajímalo, co by na to říkali tamní lidé. Další taky problém. Pane docente, současná vládní koalice má pohodlnou 108. Nemá ústavní většinu. Nemůže se stát, že po zvolení Andreje Babiše se, protože vždycky to z historie víme moc dobře, já o tom tady píšu už 8 let o té historii, nebo 9 dokonce, takže po velmi silném vůdci většinou přichází, jsou velmi výjimky, že přijde stejně schopný, ale většinou přijde slabý vůdce, protože ten silný vůdce si tu silnou konkurenci nepřipustí a likviduje. Nemůže se stát, že potom začne útok, bankéři tomu říkají run, na poslance ANO, jako bezprizorní, aby si je koalice koupila, aby měla těch 121. Nehrozí to tam. Oni by měli potom zajištěný dobrý život, což by jako ANO mohlo být trošičku pofiderní. Mám z toho trochu strach, aby nepřeběhli. Máme to... To se může stát, kdyby byl zvolený Pavel, že jo? Protože tím by se ten vývoj u nás eskaloval k tomu prosazování protinárodních zájmů a tam by bylo možné rozvíklat některou z těch opozičních stran. Ale v případě, že by vyhrál Babiš, tak naopak ta strana posílí. Ano, by vznikly svěřenecké fondy, když to řeknu s určitou nadsázkou, jo? A myslím si, že by si nad tím Babiš ponechal určitou kontrolu. A navíc já skutečně lidem minimálně, jako je Karel Havlíček, jako je Radek Ondráček a jako je, co takhle znám, aspoň Karla Havlíčka znám velmi dobře osobně, a paní profesora Adámková, tak já myslím, že to jsou takové osobnosti, které tu stranu udrží jednotnou velmi pohodově. Takže se nedomníváte, že může hrozit u pětikolky získání ústavní Ne, to věcí. Bude mít spíš problémy pětikolka, jo? To bude mít v tom případě velké problémy. Ano, pokud by byly svobodné volby, ale já už ty svobodné volby nevěřím, protože s tou 108 oni si prosadí do příštích voleb sněmovních korespondenční hlasování. No a podívejme se, jak to dopadlo teďka při volbě do kongresu ve Spojených státech,
že byl do kongresu zvolen člověk, který byl mrtvej, a další člověk, který byl po mozkové mrtvici a nekomunikoval. Jo, to jenom zásluhou korespondenčních hlasování. A oni si to chtějí prosadit a prosadí si to. A navíc ještě Piráti panem Bartošem a Michálkem prosazují hlasování elektronické. No to už by byl normální podvod. Takže nemyslíte si, že ty příští volby už až tak moc volbami být nemusí? Nemusí, ale já si myslím, že do hry vstoupí podstatně více věcí, že nás čeká turbulentní fáze vývoje. Mohl byste to upřesnit? No, když je to turbulentní, tak se těžko dá říct, co bude, ale očekávají nás patrně otřesy na finančních trzích globálních, kde se může výrazně měnit rozložení sil ve světě. Nepochybně ruku v ruce s tím půjdou ekonomické problémy řady zemí. Evropská unie má nakročeno na to, aby se dostala do nejsvízelnější pozice. Dojde k, a dochází k určitému globálnímu k přesunu moci. Budou posilovat nepochybně Čína, Indie i Brazílie. Jejich role bude růst, budou reprezentovat jiný pohled na svět a těžko kdo tomu zabrání. Mimo jiné, samozřejmě tyto země ví, že když by padlo Rusko, tak jsou na řadě oni, takže tam ta podpora toho, aby to Rusko nějakým způsobem co nejdéle ustálo ten tlak ze strany Spojených států a jejich spojenců, tak bude uměrně tomu, jak z druhé strany bude vyvíjen ten protitlak. Ta rovnováha bude existovat hodně dlouho, ta destruktivní rovnováha, jak bych to nazval, proto čím dříve by došlo ke sklidnění na Ukrajině, tak tím lépe pro celý svět. A to se dá opravdu těžko odhadovat. Já jsem studoval matematiku a tam je taková známá věta, Lyapunovova věta o stabilitě diferenciálních rovnic, a to v případě, že ta realita je popsána určitým typem diferenciálních rovnic a to pro tuhle situaci platí, tak je ta situace velmi obtížně odhadnutelná, protože jakkoliv malá změna výchozích podmínek může vést k naprosto odlišným scénářům vývoje. Ono se tomu říká, to je ten efekt mávnutí motýlího křídla, tak to je něco velmi podobného. Takže my se musíme připravit na různé věci a proto bychom měli držet jako národ při sobě. Mimo jiné, to bych chtěl posluchačům říci, já zaznamenávám, že si mnozí stěžují, že běžné mezilidské kontakty jsou narušovány tím, že někdo vidí tu situaci jinak než někdo druhý. Tady bych se obrátil k normálně uvažujícím lidem. Pro Boha, můžeme milovat generála Pavla, protože má uniformu někdy a je to fešnej mužský. Můžeme nemít rádi Babiše, protože je Slovák, nebo mu nasadili máslo na hlavu přes Čapí hnízdo a podobně. Do rodin a přátelských vztahů by se to nemělo promítnout. To je majetek té země, to, že jsou mezi lidmi normální vztahy v zaměstnání, v rodinném kruhu, v tom různých těch přátelských uskupeních, to bychom si neměli narušovat tím odlišným pohledem na věc. Tady mrháme s tím potenciálem potřebným přežití, který máme. Čili já říkám nějaký názor, ale když má někdo jiný, tak já nebudu ho nemít rád. Jo, já se mu pokusím vysvětlit svůj, pokud bude ochoten, ale není to důvod k nějakým animozitám. Třeba to, co bylo na Facebooku, že vyškrkávat ty, kteří mají jiný názor, no proboha, odlišné názory mají člověka obohacovat. Já jsem nikdy žádného svého přítele, jednou jsem to udělal, ale to byl evidentně provokatér. Nikdy, kromě jediného člověka, kde mě už všichni na mě tlačili, že to mám udělat, tak jsem nevyškrkl, protože já rád slyším odlišné názory. Jo, to přece člověka obohacuje. Ale bohužel začalo to covidem, a pokračuje to teď zaprvé postojem k té ukrajinské válce a vyvrcholilo to postojem k prezidentským volbám, tak mnoho a mnoho rodin je narušeno těmito vztahy. Já to naprosto nechápu, ale je to tak, že se lidé v rodinách
mezi sebou přestávají bavit. A nejenom, že se přestali mít rádi, nebo rádi, ale začali se nenávidět. Já znám z řad našich posluchačů hodně lidí, kteří mi píší, většinou se třeba napsala mi jedna paní, že ona díky svým postojům a názorům, shodnými se s názory tady hostí Svobodného rádia, tak se nemůže už bavit s vlastními dětmi, synem a dcerou, že oni mají sluníčkové názory, podporují Fialu a ty vztahy se tam narušily tak, že se přestali stýkat. Já si nedokážu představit, aby kvůli politice jsem se nemohl přestal bavit s vlastní maminkou nebo tátou. A nebo s vlastním synem, že jo? A nebo vlastním synem. A štěstí musím říct, že fakt se hodněkrát nezhodneme, třeba v tom, koho volit, jako v prvním kole, ale ty vztahy zůstávají naprosto korektní, protože také je potřeba dát určitou vůli, když se mně něco nelíbí, tak asi jsem taky udělal nějakou chybu v komunikaci s těma mladejma, musím to vzít na sebe, nesmím zase si myslet, že jsem ten, kdo bude rozdávat rozumy. A vymyslel jsem svoji definici stáří. Povídejte. Jo? To je trochu mimo, ale je tak dobrá, že si myslím, že je důležité, aby zazněla. Stáří je ono období lidského života, kdy člověk zjistí, že špatně vychoval děti, protože děti špatně vychovávají vnoučata. Asi na tom bude hodně pravdy. Čili já si fakt nemůžu stěžovat na svý syny, kromě toho, že totiž došlo k takové zajímavé věci. My jak žijeme v té době takové té, neřeknu liberálně, že to není to právní slovo, tak oni uvěřili tomu, že dětem je potřeba všechno povolit, aby nebyli frustrovány. A oni tím pádem si nevytvořili dostatečně volní vlastnosti. Člověk si vytváří volní vlastnosti právě, když něco musí. Jo? Když ho někdo přinutí, aby on se sám dokázal k tomu přinutit. Jakmile to udělám tak, že si může dovolit všechno, tak sice není to dítě frustrované, ale pozbývá ten motivační potenciál a tím se dostává do životních situací, které jsou pro něho mnohem obtížnější. Tak mám dojem, že moji potomci si tady tohle i už ze strany vnoučků uvědomili, čili jestliže za mého mládí to bylo tak, že tatínek byl pes, maminka ho lehce korigovala, ale dědeček s babičkou vždycky byli ti, co to změkčovali, tak teď to bylo naopak, já jsem musel vystupovat vždycky v rodině toho nejvíc zlýho, což je pro mě role, která mě není vlastní, jo? Ale v zájmu toho, aby ten člověk, aby ten vnouček měl, nebo ti vnouci měli nějaký více vyvinutý volní vlastnosti. Mám dojem, že se to docela dobře podařilo. Buďte rád, já teda musím říct jednu věc. Já vyznávám tu zásadu, že pokud zjistím, že mé děti, tedy děti, vnoučata a vnučky a jejich manželé mají na určitou politickou část toho politického širokého spektra jiný názor, tak je přitom nechávám. Já se s nima nehádám, protože to nemá smysl a kdybych se jim snažil mocí mermo vnutit svůj pohled na svět, no tak by to zákonitě vedlo k rozepři a to já přece nechci. Tak si vždycky říkám a říkám to i jim. Zjišťujte si fakta, třeba dospěješ, nebo oba, dospějete k jinému názoru. Do té doby se spotu o tom nebudeme dohadovat, nemá to smysl. Budeme se bavit o příjemnějších věcech. Mě dokonce jeden z mých potomků pobavil, se kterým nemám na spoustu věcí stejný názor, ale pobavil mě, když mě řekl, jak může být někdo prezidentem, když co by generál se chce dostat k moci svobodnýma volbama. A to je jako dobrý fór. On koluje po těch sociálních sítí. Zřejmě narážel na generála Pinocheta. No, mimo jiné, jemu se do toho moc nechtělo. Zase Pinochet nebyl žádný, kdo by toužil po krvi. Jo? Tam ten jeho příběh taky je trochu jiný. Že jo? On tam byl dotlačený. Ale on ho proto Allende vybral, Pinocheta, protože to byl člen širší rodiny a on mu nejvíce věřil po té, co
se nepodařilo, po té, co byl ten puč, který se podařilo tomu generálu Pracovi zvládnout, ale nebylo to tak, tak jmenoval šéfa policie, což byl Pinochet, šéfem pozemní armády, že jo. Ale on byl k tomu dotlačený, protože na něm věděli a to, co se tam potom dělo, no tak o tom se nebudeme bavit, to byla hrůza. Ale to neorganizoval on, ty komanda, který tam vraždili, tak, ale on nedokázal tomu zabránit, to je taky fakt historický. Ano, já jsem o něm taky čet materiály nějaký a on dokonce nedal ani jeden rozkaz, tam se na něj obraceli lidi z jeho okolí, aby vydal rozkaz, aby zachránil jakýmkoliv způsobem Viktora Charu a on neudělal vůbec nic a Viktor Chara to byl nejslavnější chilský zpěvák té ano, doby. To byl jako Kryl něco takového. Ano, jako Kryl. Tak ten zmizel bez stopy. Do dneska se neví, kde skončil. No, bohužel, nedokázal ho ochránit. Tak ve své době byl takový dobový vtip, jaký je rozdíl mezi generálem Pinochetem a generálem Jaruzelským. Oni oba dva se ocitli v takové nevděčné pozici. A víte, jaký byl rozdíl? Nevím. Žádnej, oba mají stejně tmavý brýle. A víte, že jsem si uvědomil okamžitě Jaruzelského v těch tmavých brejlích. On byl, Pinochet byl ale víc lidský. Ten Jaruzelský mi připadal jak strojený robot, jak panák. Tak jak on, on tak vystupoval, ve skutečnosti to byl taky velmi zodpovědný člověk. A oni se dostali do takových rolí, který asi, do kterých se nikdy nechtěli dostat. A na závěr první hodinky, domníváte se, pane docente, že se do stejné role jako Jaruzelský nebo Pinochet nemůže dostat generál Pavel, pokud by byl prezidentem, když tady ne, na něj nemá, bude vyvíjen takový stejný nátlak? Ne, on je jiný typ. Oba měli Jaruzelský i Pinochet, to viděli s obou stran a byli vlastenci. Skutečně byli vlastenci. A měli schopnost samostatného myšlení. Já myslím, že generál Pavel je jiný příklad. U nás bych viděl jiný příklad. U nás v podobnou roli, mnohem tragičtější, ale sehrál překladatel Jerome Krapka Žerony, velmi dobrý básník za mlada, mezinárodně uznávaný, máme na mysli protektorátní prezident, čeho, Emil Hafer. Ten se dostal do stejné situace. Ano, ten jo. Vážení přátelé, uběhla první hodinka. Vy můžete psát na pana docenta SMSky na toto téma na telefonní číslo 731 720 756, to znamená na známé číslo Studia Beta, a po přestávce ve 8:45 budete moci i volat, ale já tady budu mít ještě jednu takovou kratičkou otázku na pana docenta a ta po přestávce bude znít. Bude trochu provokativní. Co si myslíte o inteligenci paní Nerudové? Ale to až po přestávce, pane docente, ano? Jo, takže teď mám domácí úkol. Ano, tak přesně, tak jsem to chtěl říct a přitom jsem chtěl být slušný. Takže veš to na 9 naslyšenou. Těším se. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka. Slyšíme se, pane docente? Vždy ve střehu. Tak já zase říkám vždy připraven. A to jsem nikdy nebyl v pioníru. Takže ta otázka zněla o inteligenci paní Nerudové. Víte, já jsem, pokud mi čas dovolil, protože večer vysílám, tak jsem se díval na ty debaty s paní Nerudovou, pak jsem se na to díval na internetu a mně to připadalo, že tato dáma, tak jak odpovídala, tak moc inteligence nepobrala. A to bez ohledu na její tituly a její původní rektorování. Jak to vidíte vy jakožto odborník na vysokoškolské prostředí? No, mě to překvapilo. Prostě, no, rektor univerzity podle mě by měl pokračovat v tradicích mistra Jana Husa a dalších představitelů univerzity, ale žijeme v takové době, kdy brutálně nastupuje iracionalita a současná globální moc sází na ty, se kterými může snadno manipulovat. Takže v tom vidíte ten příčinu toho? Je smutné, že to ta akademická půda takhle propustila, to, že vůbec může na této půdě docházet k takovým jevům, ale je to dáno tím, jakým způsobem
se hodnotí výstupy vědecké práce. Já to řeknu pro lajky, jo? Já vím, že většina lidí, kteří to poslouchají, nemá s akademickou půdou zkušenosti. Ale jediný výstup, který se uznává, tak jsou články takzvaných impaktovaných časopisech. Jo? Ano, to je seznam časopisů ve VOS nebo Scopus. Teď ten i Scopus se snaží odstavit, takže to jsou jenom články ve VOS. A v časopisech registrovaných databází VOS, která je pochopitelně americká. A jsou to dneska už, když někdo třeba v Bulharsku, v Rumunsku, v Polsku opublikuje, tak to má nulovou váhu. Také se řekne, že sice je to impaktovaný časopis, ale není to ten v anglosaském světě, čili publikovat jenom témata v anglosaském světě, zkuste tam publikovat třeba něco o penzijním systému, když je tam ten penzijní systém úplně jiný, o daňovém systému, zkuste tam publikovat něco o obecně teoretického, nemáte šanci, protože ti posuzovatelé vůbec ta témata necítí jako tady, takže se velmi těžko prosazuje tady, já se o to pokusím s určitým tématem. Podařilo se mně pár publikací toho typu ve špičkových časopisech, ale je to šílená dřina. Ale pozor, podle toho jsou přidělovány programy, čili jestliže není program akreditován, tak ta univerzita nemá potom možnost ho provozovat a nemá tudíž studenty. Takže ta cenzura mimo jiné je v této oblasti mnohem větší, než třeba dostat se do České televize. Tam jsou sestavovány také seznamy lidí, kteří nemají možnost publikovat v těchto časopisech, tudíž nemají publikace, tudíž nemohou být garanty akreditace a jsou tedy na univerzitách zbyteční. Je to absurdní systém, kterým se ta globální moc prosazuje na akademické půdě a výsledkem jsou ti rektoři, kteří se nám nedávno zviditelnili a zviditelňují. A ještě jedna věc, třeba vystoupení na konferenci, kdy vám všichni budou tleskat, budou tam nejlepší odborníci na dané téma, tak má nulovou hodnotu. Naprosto nedostanete za to ani korun dotací, nedostanete za to žádný bod, nedostanete za to něco, co byste mohli vykázat. Jediné, co tak jsou články v těchto časopisech, které jsou anonymní z obou stran, čili ti, co vás posuzují, tak neví, koho posuzují. A oni to dobře vědí, mimo jiné. Jistě. Ale vy nevíte, kdo vás posuzoval, ale nemůžete proti tomu ani vyjádřit. Nemůžete říct, tady tenhle recenzent vůbec asi nemá mozek v hlavě, protože tady evidentně píše naprostý hovadiny, jo, v tom posudku. Tak to nemůžete říct, prostě tam nemáte odvolání, takže když vás chcou vytřídit, tak vás vytřídí. A tomuto tlaku je vystavena celá akademická obec. Samozřejmě někteří se více či méně snaží tomuto tlaku vyhovět, a tím vytvářejí tu živnou půdu, že jsou potom voleni za reprezentanty, ti, kteří mají absolutně základní neznalosti, třeba pokud jde o Čapka, nebo pokud jde o monetární politiku, nebo pokud jde o sčítání a odčítání a podobně. Jo? Této destrukci akademická obec vystavena a bohužel si to vůbec netušila, že k tomu může dojít, nebyla na to připravena. A nyní je spíše zaskočena tím, jak rychle probíhá ta destrukce rozumu, destrukce toho, že přece jenom argument platí, že poznání se musí být chápáno jako systém poznatku, že nějaká tradice vědy, teď je snaha odpoutat vědu od dějin vědy, takže uznávány jsou jenom články z posledních 5 let, které byly publikovány v těchto časopisech. A zase nám to vypadlo. Vypadlo. Tak musíme chvilku počkat. Takže já zkusím znova zavolat pana docenta. Tak. Je mimo. Už se to. No, už se slyšíme. Já jsem vám slyšel celou dobu. No, nám to tady vypadává, tak je to možná u nás, nevím. Takže, pane docente, my jsme slyšeli ten výsledek, ale ještě úplně poslední krátká otázka. Já jsem viděl televizní debatu, kromě těch 3 favoritů na televizi Prima,
A tam totálně na posledním místě, co se týče ohlasu posluchačů, skončil rektor, bývalý rektor Univerzity Karlovy, pan doktor Zima. Jak si to vysvětlujete? No, já jsem ho nikdy neměl nějak moc rád. On se chová trošku konjunkturalisticky v té kampani s covidem. Oni se ho podle mě báli právě proto, že by tím, že on vystupoval jako anti-covid, že může získat víc hlasů, takže mu v podstatě nedali možnost, aby se etabloval. Ale já, to, nikdy to nebyl můj favorit. Myslím si, že Univerzita Karlova měla lepší rektory a sehrál tam takovou dost roli smutného hrdiny. Ano, ano, tak. Máme tady... Ale osobně proti němu nic nemám, jo, zdůrazňuji, ale znovu říkám, znám lepší rektory Univerzity Karlovy. On tam taky nepůsobil nějak působivě. Tak, máme tady první telefonát ze Slovenska, to, takže slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, volám zo Slovenska. Zdravím vás a všetko dobré do nového roku. Ďakujem. A chcela by som vás upozorniť na videá, ktoré natočil pán Bašta tesne pred voľbami. Hlavne to prvé si treba pozrieť. Odporúčam vám ho pozrieť si a budete veľmi šokovaní. Veľmi budete šokovaní. Všetko obrátil hore nohami. Ja som ťažkým srdcom to dopozerala, ale neviem vám to tak vysvetliť. Treba si to pozrieť. Má to nadpis. Putin sa zatvoril do krytu a napísal knihu. Ja som to nevidel, tak sa na to podívam. Ďakujem. No, nech sa páči, pozrite si hlavne to prvé. To je perlička. Som veľmi z pana Baštu sklamaná. Veľmi. Keď ste ešte u telefóna, zo ktorého mesta voláte? Zo Žiliny. Zo Žiliny. No, presne jezdím. Ja mám manželku z východného Slovenska a přes Žilinu tam vždycky jezdíme. No, ale ja mám štyroch súrodencov mi ostať. A jednoho z najlepších spolužáků som měl práve ze Žiliny. Zo Žiliny, ako takže, sa volá. Takže ďakujeme za informáciu, ja sa na to podívam, najdu si to. Tak ďakujeme a přejeme všechno dobré. Aj vám. Dovidenia. Tak já nevím, já jsem tohle to neviděl, já se na to podívám schválně, protože já znám jednu jinak. Tak já taky si myslím, no uvidíme. Jako možná, že by bylo dobré se na to podívat jinak. Pokud se týká ještě těch voleb, tak tam dávali na České televizi to, že došlo k tomu, že v jednom tom volebním okrsku nechali volit Slováka v televizi. A víte, kdo to byl? Já jsem si nevěřil. Ne. To byl poslanec Blaha, který jel ověřit, jak funguje náš volební systém. Jo, Luboš Blaha. Jo, ale to oni neřekli, že to je poslanec. Oni to asi ani nevěděli, ale já ho znám velmi dobře, tak jsem mu tam okamžitě poznal. Jasný, to je dobrý. Takový dobrý fór a takový detail, ono to není zas. Tak významné. Jinak bude, on vždycky jezdí do Brna na ty akce, které jsou tam pořádány k diskuzi, k aktuálním otázkám. Myslím, že 15. dubna tam bude nějaká akce. Myslím, že jsme tam jednou dokonce viděli na tom brněnském teoretickém semináři. Tak ale možná bude příležitost k tomu něco říct ještě předtím, jo? Kdyby to bylo možné, protože těch akcí se zúčastňuje zpravidla až stovka lidí a ty diskuze jsou velmi, velmi věcné. Lidé tam přijíždějí ze vzdálenosti až 100 kilometrů a jsou k věci. Dobře, to ještě z času, abychom to potom prezentovali. No, bylo by to fajn, když nezapomeneme. Samozřejmě. No, když nezapomeneme. Tady je další SMSka. Dobrý večer do studia. Volbu Babiše ve druhém kole beru jako protest proti fialové vládě. Oldřich z Pardubického kraje. Je to pravda, ano. Přesně co tak. Co tomu dodat? Trefa do černého. Ano, přesně tak. Takže vemu další SMSku. Zdravím, pánové, ptám se. Víte o tom, že se dnes SPD vyjádřila, že by Babiše nepotvoří? Chcete říct, že SPD je pro válku? Ptá se Ivana. Paní Ivano, já jsem tohleto taky zaslech a hledal jsem to všude možně a nikde jsem takové vyjádření nenašel.
Nikde jsem ho nenašel. Prý se to objevilo na chvilku na novinkách, ale pak to bylo stažené a já se domnívám, že počkáme až na tiskovou konferenci, kde to SPD ohlásí. Pokud vím, tak SPD jasně na tiskové konferenci, to znamená, že to nemůže být nějaká manipulace, akor když je to jenom psaný text, prohlásilo, že SPD nepodpoří kandidáta pětikoalice. A uvidíme, až se to objeví oficiálně. Toto může být klidně nějaký fake, který se objevil v tom mainstreamu, protože mi to taky lidi psali, ale já to tam už neobjevil, takže se to asi stáhlo. A pokud by to byla pravda, tak to bych to považoval za velikou chybu SPD. Já tady plně souhlasím s vaším názorem. Je dobré, že to čtenáři, teda posluchači sledují a čtenáři samozřejmě různých médií také. Teďka v této době, teďka nás čeká pár dnů, kolik to je do 3 dny do konce voleb a z plus 7 dní, takže 10 dní, teď můžeme začít odpočítávat, 10 dní je, který otřásli světem, teda, je strašně málo a musíme si dávat velký pozor na šíření dezinformací, protože těmi bude teďka ten prostor zahlcován. Ano, a ano. I když se nám ta dezinformace bude líbit, tak ona ve skutečnosti může sehrát velmi negativní roli, protože ona zatvrzuje ty, kteří jsou už rozhodnuti volit, že ta druhá strana, teda ta naše, tak už tak podléhá těm dezinformacím, tak je nevolitelná. Na to opravdu pozor. Z obou stran budou chodit dezinformace, budou je vyrábět z různých míst a s různými cíly. Teď je potřeba používat rozum a bude to taková škola toho, jak člověk dokáže rozlišovat, co je dezinformace a co není. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, Tomáš Moller. Já bych se chtěl zeptat, jestli musí a nebo nemusí být volební urna zapečetěná páskou anebo zámkem. No, tak to nevím. No, musí být zapečetěná páskou s podpisy všech členů volební komise. A zámek taky nevím, že by tam se dával zámek, někde urny ani zámek nemají. Zámek není tak důležitý. Důležitá je ta páska s podpisy všech členů komise. A ta nesmí být porušená. A nesmí být porušená zámek, kde otevří to, dokáže každý jej to. Jelikož jsem sobotu byl volit a nějak mezi 10 a 11 hodinou a tam byly tam dvě volební urny a nebyly obě zapečetěny. No, musí být zapečetěná. Měla by být zapečetěná, ano. No, protože na internetu jsem si to vyhledával. Okamžitě zdokumentovat, ofotit a tak dále. Určité manipulace mohou být, je potřeba je redukovat na minimum a tak, aby se nemohlo říct, že toto nemohlo ovlivnit výsledek voleb. Jo? Že nemůže k těm manipulacím dojít ve stovkách případů. To už by zpochybnilo výsledek voleb. Mm-hmm. Já jsem si to právě hledal na internetu. Tam by ani Rychetský nepomohl. Jo? To. Já jsem si to právě hledal na internetu a tam se to psalo, že je většinou zapečetěná, takže jsem se chtěl jako ujistit. Ano, ano, musí být zapečetěná. A podepsána všemi členy té komise, která tam je. To je zajímavé, že nebyly zapečetě. Já jsem byl taky volit až v sobotu v 1 hodinu a byly tam taky dvě urny a byly obě dvě zapečetěné. Tím páskem takovou, jo? Takže... Ano. To jsem si na to dával pozor, ale o tom, že by tam byl zámek, na to jsem nikdy jsem se s tím nesetkal. Zámek není podstatný, protože zámek se dá otevřít, ano, každý ano, zručený, ano. Jaký tam zámek chcete dát, aby ho někdo neotevřel, planče to během 30 vteřin, jo? Ano. A má na to celou noc, jo? Ano, měl přeštípnout, jo? Tak jo, díky. Tak jo, tak díky za vaši odpověď. Naschle. Naschledanou. Tak já vedu na další SMSku. Dobrý večer, jak jste mluvili ohledně těch výpočtů k volbám, tak já ať počítám, jak počítám, vždy mě vychází pan Bašta a za něho se také modlím krásný večer, Dagmar z Litomyšle. Je, to je stará SMS-ka, pardon, to je, já jsem tady si uhnul, protože se mi tady objevil telefon, musím ho vypnout. Neděje, no, Jarda, skvělý člověk. Skvělý člověk, ano. Dobrý večer obom, konečně jsem se při poslechu i pobavila s těmi vnoučaty, mám stejný problém s dcerou a vnučkami. Když jsem vnučku napomenula, bylo mi řečeno, že bude mít trauma, že je citlivá.
To je jen pro odlehčení. Jinak volili jsme s mužem Baštu a teď jsme poprvé nuceni volit Babiše. Věřte, že budu skřípat zuby. Krásný večer a Bůh s námi. Tak máme úplně stejný pocit, to je krása. Já už jsem to říkal včera taky. Takže nedá se nic dělat, paní má s tou dcerou a s mučkou stejné zkušenosti jako mnozí z nás. Ale dcera zmoudří, nebojte. Doufejme. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a taky zdravím vašeho hosta, pana Vladimíra Valenčíka, u telefonu Leoš Bučký. Radima Valenčíka. Radima Valenčíka, já se omlouvám. A chtěl jsem reagovat i na ten dotaz toho posluchače, který se tam ptal ohledně těch volebních uren. Takže musí to být zapečetěný, to je jedna věc. A musí tam být i ten zámek, tam musí být. A ten, z tohoto zámku, buď to má předseda volební komise, nebo místopředseda, a nebo zapisovatel. Jo, ale musí tam být i ten zámek, tam musí být. Jo, a policie, je dokonce povinná, dokonce v průběhu porání voleb, kontrolovat, zda jsou řádně zapečetěné volební urny. Ale co jsem to chtěl, a jinak jako taky se připojuju k tomu posluchačovi, co vám teď psal SMS-ku, taky musím s křípovýma zubama volit pana Babiše, protože není možné, aby jsme dopustili to, že by na Hrad se dostal pan generál Pavel. No, generál z úvozovkách, no. Takže, pane Busky, díky za informaci ohledně toho, protože vy jste byl v té volební komisi a mimo jiné, ty jste byl v té volební komisi v Krupce, kolik tam dostal hlasu, Jarda Bašta? 292 v celé Krupce. U nás, jak jsem v volební komisi okrsku číslo 3, tak tam měl pouze jenom 29 hlasů. Tak děkuju. Jo, jinak zdravím Krupku, byl jsem tam jedinkrát v životě, šel jsem odtud pěšky na Komáří výšku, ale je to krásná obec. No, Komáří výška, to je tady zrovna, tady nade mnou, jak já bydlím zrovna, tady. Ale co jsem to chtěl, jinak jako, co se týče voleb, musím pochválit opravdu policii České republiky, která to opravdu důsledně hlídala, jo, a prostě bylo to úplně někde jinde, než jsem zažíval třeba v Rajhradě u Brna. Takže musím pochválit, že ta policie tady místní to brala opravdu velice poctivě. Dobře, to já slyším, děkujem. Taky děkuju a přeju všem posluchačům Svobodného rádia a vám ve studiu hezký večer a mějte se, naschle. Naschledanou. Tak jdeme. No, já myslím, že i spousta policistů si uvědomuje složitost situace a bude se snažit přispět ke zdaru a objektivitě těch voleb, protože jde taky o ně, jde o celou naši zem. Já jsem měl možnost jeden čas být velmi blízko té mentalitě policie, nebo dvakrát jsem měl tu možnost a v podstatě si velmi vážím. Jo? Jsou to lidé s většinou zodpovědní a těch, kteří se nechají koupit lumpárnám, je tam naprosté minimum a neobstojí svým pohledem na svět. Tak. Jinak třeba měl jsem jednoho ze studentů, který byl jeden z nejčestnějších studentů a který ho několikrát nespravedlivě obžalovali, protože pracoval na citlivých případech. A on to nakonec vždycky vyhrál nejenom soudně, ale postavili se za něho i kolegové z policie a zase pracuje u sboru. Čili ta policie má velmi jádro lidí, kteří cítí s tou naší zemí tak jako, jako jiní občané, na které ty dopady toho, co se děje, jsou velmi silné. Tak každý máme jiné zkušenosti s policajtama. Já mám tu zkušenost negativní. Ano, to jsou ti, kteří jsou najmuty k té černé práci a bohužel jsou tam i takový. Jo? Ano, no tak tady na tom Perštejně tam byli všichni takový. Jdeme dál na další. Ale jinak, ono to bude tak, že v tom epicentru jsou vždycky dosazováni ti největší rošťáci, kdežto na těch periferiích to oni nestačí a tam se vytváří to zázemí té zdravější policie. Krupka je úplně ideální z tohoto hlediska. Ano, to jo. Takže krásný večer, gentlemani. Ráda vás oba slyším a moc vás zdravím. Já říkám, že pan docent je nenápadný muž, ale za to velký myslitel a je to tak. Doporučuji
všem, aby si přečetli jeho vize, jsou skvělé. Ten tweet se zdá být falešný, nedohledala jsem nikde nic, ale nevím. Babiš nebo Pavel, oba jsou vlastenecká prohra a je mi smutno, když všechny zprávy směřují k tomu nejhoršímu. Nejhoršímu. Dá se tato situace vůbec nějak zastavit? Proč se lidi nezvednou? To nikdo nevidí, že přicházíme nejen o naši vlast, ale už i o holé životy. Mějte se krásně, Katarína Benke. Děkujeme, paní Katarína, za SMS-ku. Pane docente? No, nádherná ženská. Já dokonce jsem ji viděl někde na fotce, dokonce snad i v reálu. To je jedna z nejkrásnějších žen v naší zemi, s nádhernýma očima, přímo uhrančivejma. Jo, má pravdu ve všem. To je velmi profesionální stanovisko. K tomu není potřeba co dodat. No. Já taky k tomu nic nedodávám a jenom doufám, že se brzy s Katarinou osobně poznáme. Protože vy se neznáte ještě, jo? Ještě osobně ne. Já jsem myslel, že vy máte takový široký kontakty větší než já, no. Ne, tak... s touto dámou se znám velice dobře po telefonu a po kontaktech, ale osobně jsme se ještě neviděli, ale už jsme se domlouvali, že se uvidíme. Tak... Jo, tak to určitě doporučuji oběma stranám, abyste to zrealizovali co nejdříve, protože slušní a inteligentní lidé se mají spojovat. Takže já se taky těším. A děkuju. Tak vemu telefon dalším. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady je Voříšek. Já mám takovou věc, jednou jsem včera poslouchal vaše rádio po 9. hodině, kdy tam teda byl pan Okamura, měl ten projev z toho jeho záznamu, nebo z YouTube, nebo z čeho to je. A právě, že jsem tam zaslech, že nepodpoří Babiše teda, dokonce dvakrát to tam řekl. Tak já nevím, jestli jsem se nepřeslech, nebo... Jsem to neslyšel. Bylo mi to hrozně divný, teda. Bylo mi to hrozně divný, já jsem říkal, to je fakt divný, teda tohle. No, takže nevím. No. Já jsem to neslyšel, abych se vám přiznal. Protože což osobně mi přijde teda hodně blbý, teda. To by, pokud by to takhle bylo, tak jako bych ho přestal volit, bychom ho přestali volit. Volili jsme pana Baštu, protože jsme věřili, že by mohl dosáhnout těch 50%, ale... Bohužel informace byly asi špatný. Já se na to budu muset asi zítra Tomia zeptat, on dneska neměl čas, protože měli tu sněmovnu s tím odvoláváním vlády, tak já se ho budu muset zeptat a nebudu čekat až na 25. To znamená, to je ještě týden, než ho tady bude, protože se taky domnívám, že pokud by SPD nepodpořila Baštu, tak by velmi, ale velmi uškodila nejenom, teda Baštu Babiše, nejenom Babišovi, ale především sobě. No přesně to, přesně to. Takže jako říkám, možná, že jsem se přeslechl. Já jsem to neslyšel, takže já nemůžu hodnotit. Jestli to můžu něco, jestli by náš pořad přispěl alespoň kousíčkem k tomu, aby SPD vytěžila z toho, že její věrní členové na jistotu podpořili Babiše ve prospěch toho, tak to by bylo strašně fajn. Jo? Víme, o čem mluvíme. Ano. Já jsem přesvědčený, že spousta členů SPD podpořila Babiše, aniž by přestala věřit Okamurovi. A že Okamura má určitý dluh u Babiše a měl by mu to říct a měl by ho současně podpořit. Jo? Toto je můj názor a jestli by tento pořad k tomu přispěl a vidím, že velká část posluchačů to takto chápe, že volili na jistotu a že se nemá co cítit Jarda Bašta ukřivděnej z tohoto důvodu, tak to by bylo moc fajn. Já myslím, že ten pořad k tomu přispěje. Já mu každopádně budu zítra Tomiovi volat a budu se ho na to ptát, protože říkám, já jsem to neslyšel, tak to nemůžu hodnotit. Jasně, a ještě jednu věc si bych můžu říct. Já osobně si myslím, a to není nic proti SPD, nebo že by pan Okamura měl vyvodit nějakou zodpovědnost za ten špatný výsledek pana Bašty. A to máte jako na mysli, aby odstoupil z předsednictví?
Ne, nějakou zodpovědnost. To už no jakou, nějaká... jakou, jak si to představujete? No, jak? No třeba odstoupit a udělat nový volby předsedy, mobil kandidovat znovu. Umíte si v člověče drahej vůbec představit, jak no. by to dopadlo? No nevím, já no, nevím. Tak, se to ani ne, tak si to ani nechtějte představit. Tady souhlasím s panem Kapalem, takhle daleko bych to neviděl. To je můj názor jenom. Jestliže je velká část, co měl Tomio Okamura dělat? On musel postavit kandidáta. Vybral kvalifikovaného člověka. Já se s Jardou Baštou nezhodnu v jediné věci. Nezhodnu se v tom, že on nazbírá vždycky víc hub než já a tím mě velmi štve. Je to člověk, který já považuji za svého kamaráda, nebo ho považovat nadále. Dostal méně hlasů, než já jsem sám očekával, protože se ukázalo, že členové SPD jsou racionální lidé a volili na jistotu, uvědomují si velmi závažnou situaci v současné době. Za to bych je dokonce pochválil. Jo? A teďka ten předseda SPD, Jarda Bašta, se s tím musí nějak vyrovnat s tímhle. Já si myslím, že by naopak měli se obrátit na Andreje Babeše a říct, my jsme ti dali určitý bianko šek, tím, že racionální nebo část SPD tě volila, tak budeme nadále muset nějakým způsobem spolupracovat, protože jdeme do těžké doby. Toto je nejlepší řešení. A ten náš pořad, nebo vládu v pořad tomu může přispět. Jak říkám, já mu budu ještě zítra volat právě kvůli tomuhle tomu. Takže díky moc za zavolání a mějte se na A rozhodně nebudu odrazovat členy SPD, aby přestali věřit SPD, protože je to dneska jediná strana, která je stranou lidí, kteří se rozhodli bojovat proti zlu, když to řeknu takhle. Tak. Dobrý večer, vážení pánové. Jako i jiných hostů chci se zeptat pana docenta, jak vnímá, že Pavlova manželka je podplukovnice, původně kovaná komunistka a absolventa politické akademie Klementa Gottwalda, která pak dělala manželovi asistentku, když panáčkoval v NATO. Generály jako prezidenty už nemají většinou ani v banánových republikách. My bychom měli na hradě rovnou duo lampasáků, Jitka z Pardubic. Tak to je pravda, já jsem tuto informaci taky četl. No, asi to tak je, ale toto bych nevěděl za největší problém. Toho, většinou se spolu žijí lidé z podobné branže. Dělat vojenskou akademii ještě není problém. Důležité je takhle, difamující je, když někdo mění velmi rychle názory, jo? Když někdo si nestojí za svým. Já třeba jsem vstupoval do komunistické strany s přesvědčením a do dneška si myslím, že ta myšlenka má něco do sebe, byť i byla zdiskreditována nejenom minulým režimem, ale byla zdiskreditována i tím vývojem po listopadu, nikoli bezprostředně, za Jirky Svobody, jestli si vzpomenete, tak ta partaj získala důvěru i mezi antikomunisty, protože měla co říct k tomu, co se děje a pak bohužel postupně za toho dlouhého Filipova vedení chřadla. Teď to dostala Kateřina Konečná, já ji hrozně fandím a dostala velmi nevděčnou úlohu reinkarnovat tuto stranu. Nejsou si jistý, jestli je to podaří. Rozhodně bych byl rád, kdyby se jí to podařilo. To je můj názor. Tak jdeme dál, protože dotazuje hodně. Vemu tedy další telefonát. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Mariana. Já vždycky, když volám, tak vypnu hned rádio už předem, takže proto nevím, jestli teď tam někdo nevolal tu informaci, co, takže jsem asi 2-3 minuty neslyšela. Takže jenom říkám, že dneska před tím parlamentem vlastně byly tiskovky a za ANO byla tiskovka SPD a Tomio tam řekl, to si může každý určitě pustit i na ČT24, jako na internetu, Tomio tam vlastně řekl, že o Babišovi se nezmínil, ale řekl, že generála nepodpoří. Jo? Že nepodpoří prostě válku takovým nějakým stylem. Já jsem to slyšel tu právě na internetu, ano. Tu tiskovku, kde jasně řekl, že SPD ano. Nepodpoří kandidáta pětikolky. Ano, ano, tohle to pětikolky, ano, takhle. On to ani to jméno jako podle mě neřekl, ne, ale on to řekl takhle. Bylo jasný, že to je ten generál, ano, že jo? Ano, ano, ano. Že nepodpoří právě válku byl a pětikolku a tak to tam jako jmenoval. A říkal takže to dneska. To řekl, ale dál neřekl, že podpoří toho druhýho. To neřekl, no. To neřekl, no. Protože on... Takže takhle, ale já vím, že jsem to neslyšela celý a
teď jako takhle, no, takže vy to víte, dobře. Ano, ale ještě řeknu jednu věc. On na předešlé tiskovce prohlásil, že ano. se k postoji ke druhému kolu oficiálně SPD vyjádří a až tento týden. Takže já počítám, že se vyjádří asi zítra. Tak to je ten můj odhad. Bylo by lepší, kdyby ještě, jak tam říká pan docent, jak říká, že by asi měl, anebo to tam ještě někdo jiný, těch posluchačů říkali, že by se měl si nějak silněji vyjádřit. No. Přesně tak. Na podporu tak. pro ten mír a tudíž. Ano. Jinou možnost prostě nemáme. Já vám můžu slíbit, že mu zítra budu volat. Děkujeme za všechny. Děkujeme, hezký večer. Naschledanou. Já děkuji za tuhle informaci. Já jsem předpokládal, že takhle by to mě Okamura mohl říct, protože je to státnický výrok, nechává si cestu otevřenou, to musí konzultovat, protože je taky vystaven tlakům různým. A velikým. I zevnitř. A to je rozumný výrok. Jednak otevírá mu prostor, jednoznačně se vyjádřil k tomu, koho nevolit. A teď má čas, jak naformuluje a bude patrně o tom jednat ty podmínky, když ten výrok ve prospěch té druhé strany bude pozitivní a do jaké míry pozitivní, tak co za to získá. Jo, to je normální, ale to mi jako přece jenom už to řemeslo politiky zvládlo. A navíc si musíme uvědomit, že druhé kolo je až od soboty za týden. To je ještě hodně času, mezi tím se objeví velké množství informací a podobně. Ano. Ještě takže klidek, jako, sledujme to s rozumem, protože naším rozumem my nejvíce vystavujeme tlaku politiky, aby jednali taky rozumně. Jdu na další. Dobrý večer, pánové. Myslíte si, že by si to lidi nechali líbit, kdyby jim tyto zaprodané loutky, včetně bezpáteřní krysy Pavla, posílali děti, vnuky do masomlínku? Moje žena by jim rozhodně řízky na cestu neupekla, protože zkrátka bych je nedal a to za žádnou cenu. Prostě ne. Hotovo, ať se třeba omluvte sprostý výraz poserou. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Cheb pod Hrad. Tak, pane docente? Můžu k tomu. No, proto já, tak toto je názor velké většiny lidí. Proto já jsem se domníval, že je potřeba tu informaci na Twitter prověřit, protože to je pro lidi velmi silné kafe. A zase, kdybychom na to naskočili, že to je tak, a mohl to napsat někdo z druhé strany, aby diskreditoval tu Babišovu stranu, jakože používají nečestné praktiky, mohl to napsat i nějaký horlivec ze strany těch, kteří si opravdu válku nepřejí, buďme rezervovaní voči tomu tweetu. Patrně to bude fake, ale nebude to možná tak vzdálené od pravdy. Uvidíme ještě prezidentské debaty, ty budou velmi důležité, protože Drahoš, jestli si pamatujete, tak jakožto paňáca dosazený, přestože z akademické půdy, tentokrát přes Akademii věd, tak tam naprosto selhal. Mimo jiné, jednu věc, takový poselství z mé strany. Važte si akademické sféry, protože to je pod takovým tlakem, že vám nabízejí Drahoše, Fialy, Nerudovi. Teď si představte ty řadový lidi, kteří umějí něco napsat, umějí něco vysvětlit studentům, studenti je mají rádi a tak dále. Chápete, co to je za neuvěřitelnou věc, co se stala v akademické sféře? Tam je cenzura mnohem větší, než je v normální situaci těch nejlepších odborných výkonů. Ale dejme tomu, že my to tam nějak zvládneme. Posluchačům řeknu jednu věc, když to budou sledovat. Já se snažím o to, abych na naší univerzitě co nejvíce získal chytrých studentů. A pozor, my jsme soukromá univerzita a situace se změnila. Prvních 10 let studenti říkali, my jsme si to zaplatili, tak to chceme udělat. Tak jsme vyváděli z omylu, protože jsme říkali, někteří vaši spolužáci se chtěli něco naučit a my je nemůžeme podrazit. Ale teď, jak došlo k devastaci vzdělání na veřejných univerzitách, já se to takhle nebojím nazvat a když tam jsou takový rektoři, jací jsou, tak není čemu se divit. Tak dneska je většina studentů u nás na soukromé univerzitě říká, když jsme si to zaplatili, tak se chceme něco dozvědět. No. Tady došlo k obrovský proměně, ale co se děje?
že proti nám jsou uplatňovány ty akreditační mechanismy nesmírně tvrdě a zatímco veřejné univerzity dostávají institucionální akreditace, kdy si můžou akreditovat sami, co chtějí. Takže tady probíhá i tenhle proces. Jo? A veřejnost, ta orientovaná sociálně, tak někdy si myslí, že soukromé školy jsou nějaké vyžírky, kterým jde o zisk. Ne, nám dneska jde opravdu. Opravdu nám jde opravdu. Tak teď tady mám, pane docente, velmi důležitou SMS-ku. Dobrý den, ať hledám, jak hledám, to video s panem Baštou, o kterém mluvila posluchačka ze Slovenska, naprosto nemohu najít. Zdravím vás i hosta Lucie z Brna. Předpokládejme, že paní posluchačka ze Žiliny poslouchá a doufejme, že zašle příslušným mailem tento odkaz. Jo? Já jsem toho říkal, je potřeba prověřovat fejky v téhle době, mohou být různě sofistikované a musíme být velmi obezřetní. Jo? A jinak já se teďka snažím, teď můj takový první plán, mám nějaké administrativní povinnosti, ale chci napsat asi tak v 5 dílech, bude to na mým blogu, který si každý rád najde, pokud bude chtít, nebo snadno najde, pokud bude chtít, když tam dá moje jméno, tak chci napsat, jak by měla univerzita jakákoliv definovat svoji vizi v kontextu celospolečenské vize a ta by byla v kontextu globální vize, jak by měla definovat svoji pozici, tak aby toho mohla využít v marketingu, v orientaci výzkumné činnosti, v navázání mezinárodní spolupráce. Já to považuji za strašně důležité a je divoucí, že žádná univerzita dneska v České republice nemá transparentně sformulovanou vizi, kterou by používala jako nástroj svého marketingu. Mm-hmm. To je neuvěřitelné. Jo? Ano. Univerzity by měly být nositelem té myšlenky, nositelem té Husovy tradice, nositelem toho hledání pravdy, nositelem získávání studentů, aby za tu pravdu bojovali. A není to tak. Není to tak, není to tak, ano, bohužel. Ale já doufám, že třeba u nás se tady tohle podaří. Tak já vám přeju, abyste to aspoň u vás podařilo, když už ne třeba v Brně nebo v Plzni. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale a pana Valenčíka, pozdravu. Já jen taky budu volit pana Babiše a potom jsou ty dezinformace. Schválně na internetu se píše opačně to, co říká Okamura. Takže to bych chtěla, a jste si všimli, že mi připadá, že tam mluví o lidi schválně nějak, co to ten pán řekl, že vyměnit by mělo Okamura, takové nesmysly, vůbec ne, a bude hodně bytí, hodně toho bude celý ten týden, jak pan Valenčík říkal, tak budou opravdu dezinformace šíleně silné, tak si dávejme na to pozor. Pak jsem to žalovala paní Maříkové a že budeme prostě volit taky toho pana Babiše a že vy budete taky ho volit, jsem ji psala. Má ona zprávy, Maříková? Prosím. Jde paní Maříkové poslat zprávu? Já ji můžu poslat zprávu, protože na ní mám telefon, ano. No já jsem mi právě posílala zprávu, tak já myslím, že tam měla, že budu volit to menší zlo a že vy budete taky volit menší zlo. Nebo jsou dezinformace prostě na těch internetech, úplně opačně píšou o tom panu Okamurovi. Tak zatím přeju vám krásné dny a naschle. Naschle. Tak pane docente, chcete okomentovat paní Irenku? Trefa do černého. Myslím, že náš pořad dneska opravdu má velmi velký význam. Já nechci to přeceňovat, ale a velmi ocením, jak se lidé chovají racionálně. Ano, velmi se chovají racionálně a jenom k tomu pánu, jak o něm mluvila paní Jirenka, jak by Okamura měl odstoupit a takové věci. Víte, oni k nám volají taky, pane docente, lidi, kteří se kamuflují jako voliči a příznivci SPD a pak z nich vypadne takováhle věc. A mnohdy to jsou lidi, kteří to dělají, protože jsou tam nasazení za peníze a někteří to dělají z toho opačného pětikoaličního ránku. Takže do těch telefonátů nevidíte, takže se to musí brát s rezervou. Ne, to je samozřejmě, no, a ono stačí si přečíst klasiku,
84. Tam ano. Jsou ty praktiky popsány. O ten, kdo by se postavil do čela odporu, tak nakonec zjistil, že vlastně to celý organizoval ten, kdo sloužil tomu režimu. Přesně tak, ano. A doporučuji lidem si přečíst 84 Orwella, teď jsme v téhle době. Já bych řekl, že Orwell byl ještě příliš mírný. Co? Že Orwell byl ještě příliš v té své vizi příliš mírný. On netušil, k čemu může dojít, ale jestli mě za to nezavřou, že když jsem nazval současnou dobu Orwellovskou. My to říkáme často. Ale třeba nás dají do společný celý. Třeba. Tak jdeme dál. Poslední otázka, protože se nám blíží 9. hodina. Dobrý večer. Myslíme si, že SPD nepodpoří Babiše, protože Babiš to bere jako samozřejmost. Hned po prvním kole jsem četla rozhovor se Schillerovou, kde se vyjádřila k otázce, zdali požádají SPD o podporu, a ta odpověděla, že si to neumí představit, jak by Tomio zdůvodnil svým voličům, že Babiše. Takže ano, to považuje za samozřejmost. Ano by o... A já se směju, protože teďka voliči Tomia řekli svůj názor, jo? Ano, takže že... paní Schillerová je hodně mimo. Teda. Možná, že asi těm financím rozumí, nějak to zvládla, nedělala takovou sekeru jako teďka, ale nerozumí té duši těch voličů SPD. A tady paní ještě píše, že... ano, by mělo Tomia požádat, protože pak to působí, takže ano, si se SPD udělala jen svůj přívěšek. A tak by to někteří voliči mohli brát. Já mám informaci, prosím vás, o tom, že Andrej Babiš požádal Tomia Okamura o osobní schůzku. A vzhledem k tomu, že se dneska a včera se připravovala a dneska byla na pořadu jednání sněmovny o hlasování o vyslovení nedůvěry vládě, takže se to zřejmě neuskutečnilo, ale já si taky nedovedu představit, a paní Schillerová je opravdu asi mimo, že by Tomio Mírných Stýrnix podpořil Andreje Babiše bez toho, aby jej o to Andrej Babiš nepožádal. Takže uvidíme, ano, aby jak to... nevyjednával nějaký zase pozitiva, no, já si myslím, je to, a není to zase fake, já jsem vždycky tu Schillerovou považoval za poměrně racionální, ale nechejme to na těchto dvou opravdu osobnostech, teď myslím Babiše i Okamuru. Já myslím, že oni se domluví. Já se to ten, taky, jsem o tom taky přesvědčený. Já bych to dokonce vsadil v poměru 20:1. Tak já se nikdy nevsadil a nevsázím, ale jsem přesvědčený o tom, že Tomio je velmi racionální politik a ví, že teď nám jde opravdu o všechno a že tam nějaká, i kdyby tam byly nějaké osobní animozity, takže to musí jít stranou. Tohle to přece musí pochopit každý rozumný člověk a Tomio rozumný, velmi rozumný je. Já si uvidíme. Taky myslím, že to dopadne dobře. Takže nejsme sásková kancelář, ale víme, o čem mluvíme. Ano, ano, ano. Takže, pane docente, díky za to, že jste si na nás udělal čas. Je to vždycky zajímavé povídání s vámi. Omlouvám se posluchačům, na které se nedostalo, protože to se nedá zvládnout, takové množství otázek, stejně jako včera. Takže my se snažíme, co můžeme, ale máme omezený čas vysílání, takže se to nedá všechno zvládnout. Tak snad někdy příště. Pane docente, já vám přeju, ať se vám v práci se studenty daří, ať se vám daří i vaše práce mimoškolní, no a hlavně, aby sloužilo zdravíčko na ty dálkové pochody. Děkuji moc. Zdravím všechny, kteří poslouchali. Je to obrovská oběť časová. Určitě je třeba Redford nebo kdo, já nevím, na ČT. Ne, na Prima Max. Mimo jiné, Prima Max je dneska nejlepší stanice. A jsou vděčné, když jste mě poslouchali. Děkuji vám. Dobrou noc. Dobrou. Takže vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s docentem Radimem Valenčníkem. Já se s vámi pro dnešek loučím. Zítra tady vysílat nebudu ze studia Beta, protože místo mě bude vysílat Zdeněk Chytrá. A to proto, že já bych chtěl
si udělat tento týden pořad s bezpečnostním expertem Janem Skalickým, který celou středu má přednášky, takže nemá čas. Má čas jedině v pátek, takže jsem si to prohodil se Zdeňkem Chytrou, takže zítra budete mít pořad se Zdeňkem Chytrou a v pátek bude Jan Skalický. Takže já se s vámi uslyším opět ve čtvrtek a budu se na vás těšit. Ode mě je to všechno a přeji dobrou noc taky. Ze studia Beta.